No, to je paráda, viď? Podívej se, tamhle někdo něco hodil, víš to? Ale ty velký auta, můžete jít tudy někdo? Na úřadu se chováme slušně. Nehlušíme, nemluvíme, slušně zdravíme a pokud možno mlčíme. Tak. Chtěl jsem se zeptat, co je nového v té věci, té žádosti a těch podkladů, co jsem vám dal před týdnem. Tak nového není, zatím ještě stále se zhodnocuje naše situace. Já jsem byl na úřadu práce dostatečně dlouhou dobu a dlouhou dobu jsem se tady o místa zajímal. To znamená, já jsem dělal konkurs například na správce svatoboru nahoře, nebyl jsem přijat, moje žena na ředitelku gymnázia, tady Sušice nebyla přijata. Dělal jsem konkurs na tajemníka úřadu městského Kašperského hrách, nebyl jsem přijat. Děti jsou hmotné nouzi 260 dnů a 260 je zanedbaná jejich výživa úřadem a Českou republikou. Můžeme mi tam vysvětlit, jakou máte omluvu, protože ty děti dostávají 250 dnů základní prostředky? Já jsem si podal minulý týden ve středu. Takže proč se to blokuje? Z jakého důvodu? No blokuje se to, jsou to, pane Mlčoch, dva dny, kdy jste si to podal. Na jediné, co pobírám, je přídavek na děti, ale ty příjmy dělají teďka, tuším, že to je 5040 korun. A problém je v tom, že když to neustále zdržuje, to rozhodnutí. S tím, že to je složitý případ. Shodli jsme se na tom, že ti děti jsou v hmotné nouzi. Ano, vaše děti jo, ale vy ne. Tak pozor, děti, teďka vás všechny představím. Začneme od začátku. Představíme napřed naši maminku, to je Simona. Nevím. Je to tak? Tak. Potom je tady naše ozdoba, nejstarší Dorotka. Pak tu máme nejstaršího syna, Kajda, Kašpar. Potom je Prokop, Silvestr, Severín. Pravo omáčka. Pak je... Kdo? Horimír? A potom je Irnej. Další je? Irnej. Perla. Pak je Irnej. A nejmladší je kdo? Nejmladší je? Irnej. Rosa. Tak. A nejstarší je tatínek. Povídej, vidíš někde něco? Tamhle vidím malinkosti. No ty patří nám, no. A vidíš někde nějakého člověka? Nějakého živáčka? Kromě nás? Nevidíš, vy? No, nevidím nikoho. Prosím tě, můžu dát dátku do pračky? No já myslím, že bychom to ještě teďka stihli, je sluníčko. A že bychom to dneska ještě usušili, že to uděláš hned. Tam byla ten tvůj oblíbený ručník. A, to je důležitý. Tak to jo, souhlasím. No, můžu teda. Můžeš. Tak díky. Tak jdem. No, to. Nech ty bedli. Já tam dám prči prášek sám, jo, že to by to tam dala zbytečně moc, jo? No. Hledá se kýbl se zobákem. Všichni, pojďte sem. Rozdělíme si práci. No, co tady máme? Horimíre, pojď sem. Tak hele, pojď sem ke mně, hele. Takže pojď sem ke mně. Tak. Tak ty půjdeš teďka. Chceš dostat? Pojď sem. Ty půjdeš teďka na brambory, jasný? Jo. Severine, kde jsi? Severin to ještě není. Zavolejte ještě Severina. Severine. Ale tu jsi velký, ty dostaneš za úkol jako velký lotr, že půjdeš na švestky, jasný? Jo. Jinak žádný koláč nedostaneš, jasný? Tak, tady máš jeden výchovnej. Kajdo? No. Jo. O tobě budu chtít,
aby si teda opravil klukům ty kola, podíval se na ně, jakým jsou stavu. Jo, a pak jestli by si mohl tak připravit ty lahve na pitnou vodu, jo? Jo. No, počkej, on se nám tady ještě někdo schoval, tady ještě nějaký dítě, člověče, tady, kdo je tam? Haló? Tady někdo se schovává, aby nemusel pracovat, hele, že to je Irenej. Irenej. Dorotko, hele, už to kine. On řekl, že hledáš tu dost. Já to Tak, opět, hele, honem do vody. Dneska máš mě na svědomí, ta bude strašně ledová. Ty máš hodinky. A? Yeah. Počkej, ona už všechno vytekla, tam žádná není mlčno, co děláte legraci, tomhle se nebudu koupat. No, pojď si podívat, co chceš, aby se koupal. Já myslím, že jsi schválně řekl, že chceš takovou malou. No to jsem si tady neřekl schválně. No, se v tom můžu vykoupat, ale to je jako pochapr do suchu skoro. Děláš se na duch. Vlastně já jsem si myslel, že jsi to udělal schválně, víš? To jsem jako kachna teda zpáš. Ti dám na gauč. No, to jsem úžasný, jdu tam jako, jak se tomu říká moderně gay, nebo jak se tomu říká. Tak. To víš, nic jiného jsem nenašla.
Simoně bylo 19, že jo? No. Nepletu se, že jo? Tě bylo 19. Tak si myslím, že daleka nebyla zralá na nějaký vztah vážnej. A to já nevím, jestli jsem ti to řekl hned ten první rok. A nebo to bylo až potom, když jsme spolu chodili jako po druhý. Když jsem ti řekl v těch Roháčích, že teda, aby se teda jasně vyjádřil, abych s tebou nestrácel zbytečně čas, že už jsem do tebe příliš investoval, ať teda řekneš teda, jestli teda ještě mám teda pokračovat. Já jsem se totiž, nevíš, jak to bylo, já jsem si myslela, že ty se mnou chodíš jen tak, jako pro zábavu, tak jsem s tebou chodila taky jen tak ale pro zábavu. Ale to je zajímavé, když jsem těhle druhý měsíc říkal, že chci s tebou mít děti, tak to jsem se taky, že jsem říkal jenom z legrace. Tak, jo. To jsem mohla klidně myslet z legrace. Já myslím, že se vymlouváš jenom tak. Že se ti prostě do toho nechtělo, což se ti vůbec nedivím. Já jsem jakoby byla vnitřně rozhodnutá, že se budu věnovat třeba umění, poezii konkrétně. A nějak jsem s partnerem nepočítala. A taky jsem byla mladá, když mě bylo 19 let. A já si myslím, že ty si toužila vnitřně určitě po nějakém vztahu trvalým. Jo, to určitě, to jsem s tebe cítil v té době. Ale spíš bych řekl, že ty životní zkušenosti, jaký jsi měla, takže si neměla, že se to bála. Já si zase myslím, že jsem měla intuitivní inteligenci a tak jsem prostě tušila, že bude proti tomu celá rodina moje i tvoje. No to je pravda, to jsem byl jako Montekové jako půletí trošku. Měla jsi někdy pocit, jako, že by se to s tatínkem nedá vydržet? To jsem měla hodněkrát na ten pocit. Já jsem měla velkou krizi po prvních třech dětech, protože byly velice rychle po sobě. Mm-hmm. Já jsem vlastně byla zvyklá na městský život a teď to byl velký absťák, vlastně, když jsem přijela na Šumavu, tady lesy, hory. Tatínek si myslel, že vás zabavím pomocí klacíků a šišek. Já jsem třeba chtěla nějakou stavebnici, takže jsme se neustále kvůli tomu hádali. No ne nějakou stavebnici, jsi chtěla Lego. No tak stavebnici. Jsem chtěla třeba Lego, že jo. To bylo zrovna to období, kdy to začalo k nám přecházet a jedna figurka stála 300 korun, 400 korun. Jenže to by to vadilo, i když to třeba dostali od někoho, víš, no, to byl ten problém. Nevadilo. A to jo. No možná, že začátku. Pak došlo k pozvolenému procesu. Že pak už to, co daroval někdo jiný, nevadilo. Ale ze začátku vadilo i to, co daroval někdo jiný. A mě se hrozně ulevilo, když jste si vzali tu stavebnici. Teď jste si tam skutečně krásně dvě hodiny skládali. Já jsem mohla úplně v klidu, aniž bych na vás křičela. Aniž bych byla ve stresu, tak jsem v pohodě všechno uvařila. Když to tady potom pustíš, že tam nějaký video, taky jsou úplně krásně v pohodě. A že nás může dělat, co chce. No tak to už bych to zase dohnala. No právě, kde je ta hranice? Hele, vy jste sem všechny přišli, člověče, holky. Určitě je to dojemný, no, no, oni už to, no. Oni se diví, co oni hned jdou říct, co tady dělám asi. Tak pojďme. Přirozená autorita je vlastně to, z čeho vycházíme a vlastně pokud chceme být stále spolu, tak to znamená především být stále spolu s tou autoritou, s tou nejvyšší autoritou. V rodině stělesňuje autoritu otec. Autorita je, abyste ještě věděli, slova autor. Je to celkem naprosto logický. Kdo je tvůj autor, Prokope? Ty maminka. Není to nějaká sociální pracovnice, určitě ne.
Vezmi si, Kajdo, třeba, když si vzpomeneme, tak třeba u tebe, Kajdo, víš, že před 2 lety zhruba, nebo kdy to bylo, u tebe došlo vlastně taky takový určitý osobní krizi, kdy jsi myslel že existuje nějaký způsob života mnohem lepší a vlastně si utekl z domova, ale vzpomeň si dobře sám, že uběhl asi 1.5 měsíce a zjistil si, že vlastně ty všechny věci, které se ti zdály vlastně z dálky být velice přitažlivý, tak najednou, když jsi na ně sáhl, tak ztratili tu přitažlivost po tom prvním doteku. Tak jsem pořád pokračoval na tom kole. Pořád si jel. Jo. Bez stejně líbilo. Líbilo se mi tady. Irene, vem si mikinu, hele, jo, není takový teplo. Obleč se. Jo, ta jeho výchova, ta je, s tou jsem plně spokojený, to je profesionální. No, že jsem byl vždycky jako šťastný. Vždycky. No nějaký ty mouchy, že jo, se najdou, ty maličkosti, to, ty jsou vždycky, ale jako ta směr, nebo bych to řekl, já nejsem nějaký, nemám jako nějak, nejsem řečník, takže... Jak to jako myslíš, nevím? Řekni, kolik myslíš, že je 5x1? Kolik myslíš, že to je? Já vím, to vím. Tak to řekni, kolik to je? 5. Tak se schválně podíváme, jestli to je 5. Tak jsi šikovnej, tak to víš dobře, že je to 5. A teďka si řekni, kolik myslíš, že je 5x2? Je to 5. Napřed to tam polož. Co myslíš? Dvakrát 5, to je 5 a 5. Tak kolik je 5 a 5? 10. Pojď sem, hele, Iro. Bude, tak mi ukáž jenom to, od kterého to hraješ. Tak no, počkej, od tohohle. A jak je to dál? Jestli tam budeš mít hodně výchovu, tak to mi to předveď. No, musíš jenom. Jako, když do školy naskouš, pojď. Šup. Nadělej šup. To nejde. Ale proč by to nešlo, dělej? To nejde, já to. Tak dělej, chceš jednou vrazit? Dělej. No tak hraj celou písničku. Ty to musíš ti učitel se předvíst. Dělej, nedělej tady dámu za sebe. Šup. Jak je to? Tak zaber, prosím tě, přijde ještě. Tak, Irene, máte také doma počítadlo? Nebo počítáte z kaštany? Nebo si sbíráte klasičky? Odčítáte? Ne, jenom někdy počítám. A máte takovéhle počítadlo, které má také 20 kuliček? Ne, někdy ho používáme. Oni jsou dobré i kaštany, my jsme tu měli taky kaštany. Tak tě musím říct, Irene, že tohle si zvládne jedničku podtrženou s hvězdičkou. Matematiku máš rád, je to tak? Baví tě? Počítáš rád? Je. Zpívat.
Jak to u tebe doma vypadá? Ráno vstaneš, tak teď mi popiš, co děláš celý den. Když se ráno probudíš. Tak dá snídaně. Dáš si snídaně. Umíješ se, viď? No, já neumím. Ty se nemíješ ráno. Ani určitě se umíješ, aspoň si ruce umíješ, ne? No, ruce. No, vidíš. Před jídlem si vždycky umíme ruce, vy. Tak co děláš potom? Tak. Když je co? Když je třeba pondělí. Pondělí? Tak se nevím. Tak se jdeš učit s maminkou? Ne. Nebudete třeba do lesa sbírat nějaké květiny, učit se o stromech? Hele, a když má někdo u vás narozeniny, jak slavíte? Máte oslavu, když má někdo narozeniny? Nebo svátek máte? Když vás doma hodně, to musí být hezká oslava, viď? Popiš mi, jak to probíhá ta oslava u vás. Když jsi měl narozeniny, vzpomínáš si, jaký jsi dostal dárek? Který ti udělal radost? Knížku nebo nějakou hračku? Dostal jsi už někdy nějaký dárek? Jo. Určitě. Jaký? To nevím. Tak buď to mohla být nějaká hračka, nebo knížka, nebo nějaká učebnice, nebo nové péro. Učebnice. Učebnice to byla? Ne. Ne? Knížka? My jsme to neplánovali, bylo to vždycky všechno, co nějak vyplnulo z té životní situace. Zajímavé, jako že najdete partnerku, s kterou to jako sdílíte stejně. No, my jsme vlastně sdíleli něco jiného. My jsme sdíleli vlastně určitý duchovní směr, že jsme chtěli teda se věnovat té rodině a chtěli jsme mít nějaký tvůrčí prostor. Já se asi říkám, jako, že pracuju taky tomu státu, něco odevzdávám, že jako spatřuji i tu druhou stránku třeba, která zase u vás jako není, protože vy jste jakoby vlastní rodina, ale přesto jako od toho státu přece musíte získávat nějaký peníze. Tím, že tady je 9 dětí, z kterých ještě se vychovají lidi, kteří budou zdraví a kteří budou, dejme tomu, i slušní, no. Tak to si myslím, že největší vklad, než kdybychom zkonstruovali nějaký most nebo já nevím, co jiného. Nebo přispěli k HDP jako nějakou částku. Rozdíl je v tom, že jsou povolání, která jsou nějak uznávána státem anebo i veřejným míněním, a jsou povolání, která vlastně v současné době ještě nejsou uznávána, dejme tomu, jako povolání. A jedno z nich je třeba otec. Já vždycky tvrdím, že jsem profesionální otec a že to je to, co dneska nejvíc chybí v té společnosti. Jinak tam čuhají. Tak co se vrýde? Víš, čemu to slouží, tady ty prkna? Co? Čemu myslíš? No, ale tak tady něco ukrást. Spíš to tady chrání před živly, jo? Jak před těmi přírodními, tak i před těmi civilizačními živly. Tam můžou být i různé instituce nebo exekutoři. Tak. Nestačí maringotky jenom zamknout, ano? Protože když přijde zloděj nebo kolik jiný, tak pro ně není problém dostat se dovnitř. Proto musíme vytvářet jako u středověkých hradů, byl vodní příkop, ano? Pak byly hradby a bylo třeba několik takových obranných soustav. Tak tady máme taky víc. Zloděj napřed musí překonat jednu soustavu, pak druhou, pak třetí, ano? A pak tady máme ještě elektronickou, tam máš napsaný varování, že jo? Násilné vniknutí do domu velmi vážně ohrozí vaše zdraví. Thank you.
Kartáčky jste tam dali asi, jo, viď? Šití, nůžky, med, mlínek na maso, to tam je, nádobí, čaje jsme uvařili. No tak to už bude asi všechno. Prokope, zpátky. Pojď ještě tady, prosím tě, jídlo. Jsem našel, že to nemáš pod kontrolou, tak. No, nemám čumečeně. No, tak se zamysli, jo. Řebíky, kladivo tady budeš mít. Jo. Dělá to takhle, pojď se podívat. Vždycky takhle to přiložím a tady jeden řebík strčím přímo. Aha, jo, jo, do toho, jo, takhle, jo, takhle to přibyl a udělal se celá ta řada. A to samý je tam vzadu. No a samozřejmě to připadá v úvahu, jenom když byste odcházeli na delší dobu. Ano, no, jo. Jako samozřejmě, jo. Když půjdete na výlet, tak tady budete vždycky dávat na tady kůly, že jo? Jo, jako. Jo. Pojďte někdo pro ty kanáry! Pěkej tolik. Tak se rozlučte s domovem. Pojďte se naposledy na naše místo. A vyrazíme, jo? Jo? Těšíte se na cestu? Co? Jo. Vy tomu ještě tak úplně nerozumíte, protože jste malí, ještě všechny ty souvislosti nechápete, ale postupně je pochopíte. Protože ve všech dobách lidé opouštěli často svůj příbytek nebo místo, kde se cítili bezpečí, aby se vydávali do světa. Buď zatím, aby si sehnali potravu, nebo aby se dostali na jiné místo, když tam, kde žili, už ty podmínky k životu nebyly takové, jakých bylo zapotřebí. Že odešli z toho Egypta, to znamená, že opustili impérium, určité impérium, a vydali se hledat svůj domov, šli za svobodou. A i dneska máme takové konzumní impérium. No a naše cesta vlastně je něco podobného. Taky se snažíme opustit to bezpečí, nebo to, kde nacházíme ten domov, aby jsme se dostali trošku dál. Ještě než jste se narodili, tak my jsme s maminkou byli horolezci, a zjeli jsme na Vysoké hory, protože jsme chtěli být nebyblíž. No, pak jsme zjistili, že jste se narodili, že se tomu nebi můžeme přiblížit jiným způsobem. No, můj nejhorší zážitek byl v Tatrách. My jsme tam byli v Unoru. Padala z Garlachovského štítu v zimě. Zmizela se mi z očí a viděl jenom tu propast, že jsem nikdy nebyla. Padala, no. Ale myslím, že tam hodně pomohlo to, že jsi měla ve mě důvěru. Hmm. A o tom ten život, myslím, je. Život bez nebezpečí už není ten pravý život. To už je něco jiného. To už snad ani nepotřebujeme živé bytosti potom. Tak jo, tak ahoj, tak ti držíme palce. Ahoj, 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 ahoj. Tak jde zapomínat ten svetr a budeš tady válčit teďka. Tak se hůžku, ahoj. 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 Severinku. Ahoj. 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 Zdá se, že jsi ji rozčilil. Já
Tak co, kluci, jak si pochutnáváte? Já měl taky vánočku se salámem přes mou, že... A jaký máte pocity z toho, že jsme se nám to podařilo, co? Jste rád, že jsme tady? Jste rád, že jsme na vrcholu? Může být jenom, totiž... Že jsme nahnutý. A ne, to může být voda, která byla dole v té plastové ochraně, jako víš. Takže to nemusí prostě znamenat... Smrdí jako benzínem. Ne, to buď to jenom může vytejkat. Tam se při dešti nebo tak mohla dostat voda, jo? Dobře, ale musíš tu tekutinu přece vyzkoušet. Jistě, samozřejmě. Tady vidíš, že to začíná až tamhle, jo? Vidíš tamhle tu. To až tady, ale... Takže tohle to místě. Já tam dám prst. Myslím, že ty prostě nikam nelezl. Ale já nelezu nikam, prosím tě, tak to... To je benzín, já nejsem blbá, prosím tě. To je benzín, čuchni si k mýmu prstu, hele. Jo, nafta, ne benzín. Tak nafta, pardon. Tamhle. Buďte hodní, jo. Nebudeš nůžky, Petře? No, to nebude, to není hodný materiál na to. Když ty máme nějakou naftu, tak? No tak zatím je to z kopce, viď. Tak můžu nasedat, jedem? Jo, můžem. Takže poslouchejte, děti. Jsme teďka na novém bydliště, na novém místě. A já vám teďka ukážu, jak to tady budeme všechno organizovat na tom místě. Jo, takže dávejte pozor. Černej, pojď dávat dobrý pozor. Takže poslouchejte dobře. Pojďte se dívat tady. Tadyhle, v tomto místě budeme mít kolárnu. A tady mezi tím musí být místo, aby se mohlo tady procházet hezky. Je to jasný? Tady budeme dávat potraviny, jako jsou zelenina a ovoce a tak dále. Tady, děti, je ta nejzácnější věc. Proč jsme tady? Co to je? No, je to ta voda. Čistá, pitná, pramenitá voda, která tady vyvěrá, tady pod tou horou vysokou 1500 metrů jako Sněžka, naše nejvyšší hora, jo?
tak je třeba si to vážit. Další věc, kterou vám chci říct důležitou, je teďka to, kde budou mít kluci hudební studio. Ano? Tamhle, v té díře. Ano? Tam Kajda bude mít počítač, předtím bude mít soláry a tam budou kluci dobíjet svoji techniku na hraní a tak dále. Tak tam bych prosil, abyste vůbec nechodili vy malí, jasný, ano? Protože tam hrozí velké nebezpečí od vašich starších bratů, jo? Jinak potom tady máme zahradu a v zahradě celkem se můžete pohybovat tak, jak uznáte sami za vhodné, jo? No, jsou nějaké otázky? Sebo, pochopil si všechno? Líbí se vám tady to místo? Co? Je to tady hezký? Co? Já si myslím, že takový místo tak nenajdeme, aby jsme vystoupili z domu, šli z auta a hned na zápraží jsme měli takovou čistou pramenitou vodu, takovou krásnou zahradu, vyhlídku a ještě na to, aby jsme měli nad sebou takový krásný dálniční most. Byli byste radši, aby tady nebyl, nebo že tu je ten dálniční most? Co? Tady nebyl. Ty bys byl radši, kdyby tu nebyl? Jsem prší vzachy, protože je i vítr. Ano, ten most je úzký, to máš pravdu, je hodně vysoko, takže vlastně ne, jako okap sloužit nebudeš. No. Já osobně teda jsem si napřed myslel, že bych byl radši, kdyby tu nebyl. Ale na druhou stranu mi to přijde zase takový zajímavý, když tu ten most je. Horimíre, Irenej, nepij tu vodu. Nebudeš pít tuhle tu vodu, ta není pitná, pojď sem. Ta není pitná. Ten, kdo ti řekl, že ta voda je pitná, byl pěkný blbec. Jo, ta není pitná. To jsem byla já. Tak. Takže ta voda už se pít nebude, ta není pitná. Pitná voda je tam odsud, ano? Protože to, kudy ta voda teče, to vůbec nevíme. Tady tu vodu pít nebudeme, pojď sem, dělej. Ne, teďka nikdo nepůjde k pramení pro vodu. Tak. Pojď sem, dělej. Hele, vypadni, když tak z té scény, jako, já tady budu do večera zase, jo. Mám ještě spoustu věcí před sebou, jako, nevím, protože jsem přišla škodit, jako, jo. Proč tam nejseš? No, tak zapadni. No, pojďte sem, tam stojíte za rohem, jako hovátka boží. Jo. Já si myslím, že když bychom to rozebírali psychoanalyticky, tak to bylo velice jednoduchý. Protože mě se Petr převtělil do mý maminky. A jestli mi teda jako nařizovala něco maminka nebo Petr, tak mě to prostě jako nepřišlo. No já se pak nadám taky. Jo, no, to víš, že ti hned uhnu. A oni to dělají šrose? Ještě, já dělám rosince teďka čiry. Jo, jinak oni to dělají sami tu čiru. No to jo, jasně, ale ono vždycky to spadne. Brodka. Haló? Je tu někdo? Další lednička.
Takže tak bydlí moje dcera. Kantorka s vysokoškolským vzděláním, absolventka Karlovy univerzity. A její manžel, inženýr. No, jedním slovem chlív. Je to strašné, když si člověk řekne, že mu dcera skončila ve chlívě. Ne, to je moc daleko, tadyhle. Tak děkuju. Tady. Tak já si půjdu taky randat, jo? Jo, no dej si. Tak. Jako rostl, co já tam divnýho. Ty budeš jít dneska mrško z hrnce. No to snad. Lidi by nic nenechali, když bych to vyškrabala, tak bych akorát... Kajdo, tam máš přesně, kolik bys potřeboval. Ne, Kajdo, to je dobrý, hele. Fakt mi to stačí. Dětka. Dobrý, fakt stačí, děkuju. Každý si připraví talíř. Mlško, dej Rosince taky talíř. Tak, vypij to rychle. Jo, až to vypije. Ano, takže až vám řeknou, připravte se. Poslouchej mě, tam vemeš můj talíř, tam je volnej, tak padej. Dělej, vem ten talíř. A zůstaneš dneska za trest doma, jestli tady máš něco, co tě brání. Tak jestli jste pojídli, tak pojďte, umejte po sobě nádobí. Vyspali, nebo nevím. Někdo taky tvrdí, že na začátku měsíce dávají víc než na konci. Úterý na další, bude další trh. A v pátek možná budeme hrát v tom baru zase na hodně. My žádný plení nemáme. To už ti říkáme 10 let, ne. Ahoj, jste tady? No, ukáž. Kolik je to, půl kila? Nebo no, nevím, to bude dobrý. 300 gramů bych to. No, jak to dneska šlo? Co? No, hodně lidí, ale moc nedávali. A... Jo, a počasí? No, byl ten vítr, nebo ještě to šlo? Ještě tady nefoukalo, ale no, hlavně Angličani tam byli. A... Jo, to jsou Angličani? No, výborně, no. Thank you.
Izabelko, pojď. Máš tady synu, pojď. Pojď si vzít, pojď dolů. Pojď si vzít synu, já ti ho sem dám, pojď. No, tady ho máš, ale. Pojď. No, to je lepší, viď? Ono z velký stébla tamto, viď? Už uplynul měsíc od té doby, co miminko začala poprvé kopat. Na ten pocit nikdy nezapomenu. Bylo to něco, co jsem ještě nezažila. Cítit v sobě pohyby takového malinkého človíčka. Od té doby se pohybuje každý den a dělá mi to velkou radost. No kde to miminko je? No Perličko, kde je to miminko? No kdo to ví? No kde je miminko? No přece u Dorotky v bříšku. Myslím si, že to bude holčička. A nejvíc by se mi líbilo jméno. Hádejte, jaký? Jaruška. Ne. Viktorka. Podívejte, co tady je. Vánoční cukroví. Podívejte, jaký Dorotka napekla krásný. Vánoční cukrovíčko. Jsou nádherný. Co to je, mami? Ptáček je tady. To budete moc všechno sníst. Podívej se, krásný. To je šipková růžinka. No. To jsou nádherný ozdoby na stromeček vánoční tohleto. Linecký kolečka jsou tam. Je, linecký kolečka, kde vidíš ty? Já nevidím. Hele, ty jo, kakaový vanilkový rohlíšky jsem ještě. No, to nikdo nevidí, ty jsou jenom pro mě linecký kolečka, ty já zbožňuju. Tak. Já taky je suchý. No, teda. Pozor, děti, jdou kozy, aby nám nesežrali cukroví. To je velmi nebezpečný. Dávejte pozor na to cukroví, jdou kozy. A ty jsou líp vychovaný než ty naše, to by to se... Podívej, tak ty kozy jsou hodný, jo, jdou okolo, ani si cukroví nevšimnou. Vemte si z nich příklad, děti, jo. Vidíte to, ano? Rosinko, podívej se, jo. Vůbec nezlobí. Hola, budou zbíjat. Jen. Dáme mu ukuzat, no, jasně. Mělo tě asi Mirvana. Dedora. Musí Dedora. Si, jest to. Dedora. De chequea, si en Navidad. Sí. De Navidad. Muy bueno. No, Dora, muy bueno. Todos buenos. Todos buenos. ¿Cuándo, bambino? Sí. En mayo. No, to se mi nedává. Co to? A už to tuším. Já jsem se stěžovala 10 let, že jsem neměnila vánoční kolekci. To je hodná ta Dorotka. Teďka asi žádný, teďka žádný sny, asi přání nemám, no, protože teďka jsem spokojená. Co člověk si vždycky musí vybrat, no. Kdyby si třeba vybrala třeba klavír, tak musela třeba cvičit třeba 8 hodin denně a věnovat se jenom tomu třeba. A pak bych třeba něco vystudovala, něco, ale člověk se musí vždycky vybrat, co je pro ně nejdůležitější, no. Teďka já jsem si vybrala, že teďka pro mě důležitý, aby měla teďka děti, rodinu, takže teďka... Tak mě to nemrzí, jsem se nevěnovala ničemu.
přišlo tolik. Koupíš, nebo dáš, ty mi žádný dárky nikdy nekupuješ, spíš jako mi nějaké dáváš. Já ti vždycky dávám dárečky, přece to není pravda. Je pravda teda, že ty dárky nekupuju, ale o to mají větší hodnotu, ty dárky. A nešlo by třeba, když je ta stříbrná svatba, udělat takovou výjimku, že bys mi třeba koupil výjimečně něco za peníze. Počkej, jaká stříbrná svatba, kdo má stříbrnou svatbu? My dva. Jak to, kdy? No přece 1. dubna. Který rok? To jsi to říkal. Teďka v dubnu, že máme stříbrnou svatbu. Jo, stříbrnou svatbu. V dubnu. Mhm. No to máme, ale to přece jsem ti už koupil jako dopředu toho bílého kanárka k té stříbrné svatbě. Ale toho přece mi koupil proto. Nelez do vody. Ty Perlo taky ne, ty jsi úplně ve vodě, jo? Takže padejte na břeh. Padejte na břeh oba dva, taky Roso, vypadni od té vody. Víš, já bych ti taky nějaký dárek koupila, ale pro tebe je vždycky největší dárek, když ti vůbec nic nekupuju, tak ti to nemůžu nějak vrátit, než tím, že ti vůbec nic nekoupím, abys měla radost. No, Viktorko, ahoj. Ježíš Maria, to je krásný kulíček. Ahoj. Co, Dorotka, vej? Tak co, děti, co jí říkáte, co? Kulíšku, ahoj. To je krásná, Viktoričko, co? Místo každého tvora na planetě je a hrá to jeho úlohu v tom koloběhu života. No to je žít a jako pořád žít, jo, mít potomky a tak dále. Čili by si chtěl žít takhle stejně jako tatínek?
Tak nějak, no. Tak jak by měla vypadat taková ideální žena, to je Prokope. Jako maminka? Jako maminka. No, jako to je celkem jedno, důležitý, aby to si nějak šlo, že jo. Jako dřív k tomu, dejme tomu, člověk byl přinucen, že dneska něco řekla dostala přes zubu hotovo. Dneska už je to složitější, že jo. Prokope, můžeš spustit, co jsou to lidská práva? Tak to jsou teda práva, která má každý stát v ústavě a nemá se vlastně člověk bránit ty své základní potřeby. Aby měl možnost pohybu, aby se mohl chránit nějakým způsobem. Když hovoříme o těch lidských právech, proč se říká lidská práva? Protože aby každý důstojný člověk by měl mít takhle právo. Důstojnost, důstojnost. A má nám ji někdo právo brát? Nemá. Jaké tradice ctí nebo respektuje vaše rodina? Že součástí této kultury. Třeba to... to náboženství a... Myslíš křesťanství, ano? A jaké ty tradice, zvyky vychází z toho křesťanského náboženství, které ta naše kultura ctí a respektuje? A ovlivňuje nás, ať je člověk věřící a nebo ateista. Které jsou to? Svátky třeba. Ano, třeba křtiny, různý svátky. Slavíte Vánoce? Do kostela. Slavíte Vánoce? Ano, Velikonoce. Vánoce. Tak. Ano. Ahoj, tak co, jak jste dopadli dneska? No, dobře, prošlo to. S křížkem, jako, jo, prošli jste, no. Jako, jo? A známky jste dostali jaký z té první zkoušky, co? Ty máš co? Já jedničku v par dvojku. Mám dvojku v par dvojku. A z té druhý? Z té druhé ještě nemáme známky. No, tak to je bezvadný. Není důležitý, jakou dostanete známku, že si myslím, že mnohem důležitější je, abyste ty znalosti, které máte, dovedli uplatňovat v praxi, než abyste měli něco jenom navrčený teoreticky a dostávali jedničky, to je naprosto k ničemu. O takové lidi zakopáváme každý den a nejhorší je strážka s blbcem. Mm. Ale umělá společnost funguje na těchto zásadách, proto i my, pokud chceme obstát ve společnosti, musíme respektovat tyto pravidla. Jo? A to je ten důvod, proč vlastně na té škole studujete. Třeba v té škole vzniká dojem, když se srovnávají ty kluci, co chodí do té třídy s váma, že jakoby ty, co tam chodí do toho kolektivu, že jsou jakoby víc osamostatnění nebo samostatnější než vy. Jaký máš na to názor? Nebo jestli tomu rozumíš, když někdo řekne tuhletu větu, co tím asi měl na mysli? Co tím asi měl na mysli, rozumím, ale... No a co myslíš, to řekni, jako co si myslíš, že tím měl na mysli, jako třeba, to je zajímavý. No, že mě respektuju svoje rodiče, nebo prostě, že si dělají víc věcí sami a prostě nějak... Že třeba, že mají volný čas, který je vlastně čistý, jenom jejich. Že nemají nějaké povinnosti, jako vy třeba... Ano, že on netráví u těch prostě s tou svojí rodinou, ale jdou si někam na diskotek. Myslíš, že tohle to myslí v té škole tou samostatností? Nevím. Já jsem si vždycky teda samostatnost představoval tak, že ten člověk si dokáže sám zavázat kaničky, dovede sám se zjednat to, co potřebuje. To znamená, že třeba ten člověk si dokáže i bez mobilu a bez peněz třeba zajistit to, aby se najedl, nebo zajistit se nějakou službu, nebo to, co potřebuje. To teďka řekněte, Kajdo, jak si představíš budoucnost, to ty Prokope. Já si teda osobně vůbec nepředstavuji ani sobě zítra. Tak jo, můžete jít, kluci. Najste se napíte, jo, abyste to ještě dohnali.
Já jsem i dělala nějaké truci, že někdy, když třeba se mi zdálo, že je moc přísnej, tak jsem třeba udělala nějaký truc, že jsem utekla vejít na 2 dny nebo na 3 dny, víc. Jo, to si dělala. Já jsem utíkala, no. Já jsem takhle třeba utekla, vrátila jsem se za 3 dny. A každý druhý den se rozváděla pomalu. Tak no, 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 to taky no. To bylo na denním pořádku, to rozvádění, no. Ale to jsem myslela vážně, když to utíkala, utekla. Tak víš co, já ti řeknu jednu věc, jo. A myslím si to, tak jak to řeknu. Partnerské problémy bych řekla, že má většina lidí, ale já nikdy nechápu, jak někdo může opustit své děti. Takže já bych nikdy nedokázala opustit své děti. Předtím je to úplně řečeno. To on by mě nenechal děti. Já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Osušte dítěti hlavu. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu a dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu a jako pomazal svého syna, našeho pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Amen. Požehnání vám a všemu, ať se stoupí na otce tohoto dítěte. Vždyť Bůh je otec všech. Hele, maminka už tam čeká v té zimě, jo? Takže kdybyste mohli jít, ať jdeme všichni, jo? Jo? Tak jo, ještě se uvidíme, ještě se rozloučíme tam u silnice, jo? Takže jdeme. No, máme spoždění 4 hodiny asi zatím. Takhle, tak to nemám. Ahoj. Taková jedna misička nese. Ahoj, mrděl si. Ahoj. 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 Tak ať se daří přes zimu. No. Ahoj, Dorotko. Tak doufám, Dorotko, že příští rok přijedeme a bude tady zase další vnuk, jo? Bez práce nejsou koláče. Bez práce nejsou koláče, rozumíš, jo? A to platí o jakékoliv smysluplné práci. Tak, smysluplné pohybu. O jakých smyslech mluvíš, teda to o smyslnosti? O těch základních smyslech, ne o těch nesmyslech. Tak, jedeme.